Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Jmenuji se Nicole a dneska vám budu vyprávět o dětech a jejich imaginárních přátelích. A jasně, že se podíváme i na nějaké strašidelné příběhy lidí, kteří si stojí za tím, že jejich dítě se přáteli s reálným duchem. Předtím, než začnu, vás poprosím o odběr kanálu a případně Instagramu, aby vám nic neuteklo. Tak jo, jdem na to. Předtím, než se vrhneme na naše oblíbené nadpřirozeno, si vůbec řekneme, proč si děti vymýšlí imaginární kamarády. Podle spousty psychologů jsou imaginární přátelé úplně normální a často prostě tak nějak patří k dětské kreativitě. Dokonce se přišlo na to, že zhruba 46% dětí mezi 5 až 12 lety má nebo mělo nějakého imaginárního kamaráda. Takový kamarád může být vašim očím neviditelný, nebo dítě může brát jako svého kamaráda třeba nějakou svou hračku, na kterou mluví, a prostě se k ní chová jako k naprosto normálnímu kamarádovi. Tohle stádium u dětí prý trvá minimálně několik měsíců. Co se týká tématu imaginárních kamarádů, samozřejmě bylo provedeno spoustu studií, ale podle všeho je to pořád tak trošku velká neznámá. Imaginární kamarády si totiž nejčastěji vytváří hodně malé děti, které ještě nedokážou úplně popsat, co se jim vlastně v té hlavě odehrává. Co je hlavním otazníkem v tomhle tématu je to, proč si některé děti vytváří imaginární kamarády a některé ne. A hlavně se ještě ani nepřišlo na to, co v dětech spouští nutkání vytvořit si imaginárního kamaráda. Obecně se ale věří, že je to prostě pro radost. Každopádně se minimálně přišlo na to, že děti s nějakým takovým vymyšleným kamarádem se snadněji a rychleji naučili mluvit a měli obecně větší slovní zásobu, protože vlastně celou dobu intenzivně mluvili se svým kamarádem. Navíc imaginární přítel často dětem pomáhá vypořádat se třeba s nějakou špatnou událostí. Takže když třeba přijde rozvod rodičů, nebo když jsou na tom děti psychicky špatně, prostě si tak vlastně nikdy nepřijdou opuštěné. Podle jedné studie se navíc přišlo na to, že imaginární kamarád často děti jakoby pobízí k lepším výsledkům ve škole. Tím, že takoví přátelé podle všeho kolikrát pomáhají dětem, třeba s rozhodováním, tak taky najdete teorie, které se přiklání k tomu, že imaginární kamarád odejde ve chvíli, kdy je dítě dostatečně rozvinuté a připravené na to dělat vlastní životní rozhodnutí. Co mi ještě přišlo zajímavé, je fakt, že děti často říkají, že je jejich vymyšlený kamarád neposlouchá. Že třeba nepřijde, když ho volají, jsou moc hlasití a tak. No a tohle je další výhodou takového kamaráda, protože se vlastně děti učí, že je v pořádku, že někdo bude mít jiný názor než oni. Často se pro rodiče doporučuje v tomhle děti podporovat a hrát tuhle hru s nimi. Ale samozřejmě byste si měli určit nějaké hranice. Třeba když dítě rozbije hračku a svádí to na svého imaginárního kamaráda, tak to asi moc v pohodě nebude. Každopádně nejsem psycholog, takže pokud má vaše dítě imaginárního kamaráda, tak si myslím, že nic nepokazíte, pokud se zeptáte u profesionála, abyste třeba nic v rozvoji nebo ve vývoji vašeho dítěte nezvorali a nepřivodili mu třeba nějaký psychický problém. Obecně se ale věří, že predispozice k vytvoření imaginárního kamaráda mají víc holky než kluci. A jak jsem řekla, takový kamarád může mít často podobu třeba nějaké hračky. Takže proto často vidíme holčičky, jak se starají o panenky, nebo že si hrají na učitelky a svou panenku třeba učí to, co se naučili ve škole. Kluci si zase častěji jako kamaráda vytvoří třeba nějakého superhrdinu nebo prostě někoho, kdo má velkou sílu. Každopádně, když si dítě udělá imaginárního přítele z nějaké hmotné věci, jako například z hračky, co mi přijde zajímavé je fakt, že v takovém případě se většinou dětí o takového kamaráda starají. Pokud je jejich imaginární kamarád ale neviditelný, často ho berou jako sobě rovného. A tady pozor, sice jsem říkala, že je to pro děti normální, ale podle všeho jenom do určitého věku. Pokud se to táhne až moc dlouho, většinou je to znak toho, že dítě třeba nějak psychicky strádá.
Může to znamenat i to, že má problém s navazováním reálných kontaktů a tak dále. To, jestli jde o imaginárního kamaráda jako normální součástí dětství, nebo jestli už je to za hranou a rodiče by to měli nějakým způsobem řešit, lze prý poznat tak, že si děti ve většině případů uvědomují, že je jejich kamarád imaginární a že vlastně doopravdy neexistuje a je jenom v jejich hlavě. Zato pokud je imaginární kamarád součást nějakého většího problému, tak dítě nebo i dospělý člověk je přesvědčený o tom, že ta daná věc nebo osoba je skutečná. Co se ještě zjistilo, je fakt, že imaginární přátelé si často najdou děti, které jsou jedináčci, a tak jsou i teorie, že se tak vlastně snaží jakoby vykompenzovat větší samotu, kterou prožívají, než vlastně děti, které mají nějaké sourozence. Jinak imaginární přítel často bývá takový, jakým by samo dítě chtělo být. Takže řekněme, že dítě má problém s navazováním kontaktů, takže jejich imaginární kamarád teda z největší pravděpodobností bude úplný opak a nebude mít problém s tím dělat si nové kamarády. Každopádně říkám, nejsem psycholog, takže kdo ví, pokud tady máme někoho, kdo se třeba tomuhle tématu odborně věnuje, tak budeme rádi, když nám něco zajímavého o vytváření imaginárních kamarádů řeknete v komentářích. No a tady se dostávám k další věci, o které najdete obrovské kvanto článků. Začali se totiž přiznávat rodiče ve velkém s tím, že jejich děti často říkají strašidelné věci, nebo věci, které se třeba doopravdy staly, ale dítě tenhle fakt nemělo kde zjistit. A tak se čím dál tím víc začíná mluvit o tom, že je důležité rozeznat, kdy dítě má svého imaginárního kamaráda a kdy prostě a jednoduše vidí ducha. Pokud mě sledujete už delší dobu, tak víte, že děti jsou náchylnější k tomu vidět duchy, protože se jim podle všeho ještě nezavřelo takovéto pomyslné třetí oko. Tak stejně se věří, že duchy můžou vidět třeba i kočky. A proto je tak strašidelné, když kolikrát jenom tak těkají očima po stropě, i když tam vlastně my nic nevidíme. No a stačí jenom trochu zapátrat po internetu a najdete neskutečné množství příběhů lidí a rodičů, kdy jejich děti třeba začaly mluvit o imaginárních přátelích, no a postupem času rodiče přišli na to, že třeba děti popisují jejich dávné předky, které ale neměli jak potkat, a začali třeba říkat detaily, které ani neměli kde slyšet. Tak a teď už je tady předpokládám čas na příběhy, kvůli kterým jste tady. Moje dcera mi v minulosti vyprávěla o muži, který v noci chodí do jejího pokoje a prstem jí maluje křížek na čelo. Myslela jsem si, že je to jenom sen, do té doby, než moje tchýně přinesla jednoho dne staré rodinné fotky. Moje dcera se na ně podívala a ukázala na fotku otce mého muže, který je mrtvý už přes 16 let, a říká: "To je ten pán, co večer chodí do pokojíčku. Můj muž mi později řekl, že jeho otec mu každý večer chodil dělat před spaním křížek na čelo." Takhle, teď je podle mě otázkou, jestli to dítě nemohlo třeba někde slyšet. Děti jsou jak houby a kolikrát slyší i to, co si nemyslíme, že by třeba mohli vnímat. Každopádně, další příběh. Moje žena a já si jednoho dne ležíme v posteli a z dětského monitoru slyšíme naši dvouletou dceru, jak si mumlá: "Co? Dobře, řeknu to." Dcera potom vstala z postele a šla říct mé ženě: "Mary říká, že děláš dobrou práci." Mary byla babička mojí ženy, která s ní měla hodně blízký vztah předtím, než umřela. Popravdě tohle mi nepřijde zas až tak strašidelné, protože se mi docela líbí ta myšlenka, že by se na nás třeba vážně rodina chodila dívat a třeba nás hlídat. Ale jasně, tohle asi od své dvouleté dcery večer fakt slyšet nechcete. Tak jo, další. Rodič jednoho z mých žáků za mnou přišel s tím, že se bojí svého 7letého syna, protože pořád mluví o imaginárním kamarádovi, s kterým si hrají v pokoji. Syn jí řekl, že se kamarád jmenuje Kapitán a je to dospělý muž s dlouhými vousy. Můj 7letý žák řekl svým rodičům, že mu Kapitán říká, že až vyroste,
tak jeho prací bude zabíjení lidí a že mu bude kapitán pomáhat a říkat mu, koho má zabít. Můj žák prý často brečí a říká, že nechce zabíjet, ale kapitán ho ujišťuje v tom, že nemá žádnou jinou možnost a že si na to po nějakém čase zvykne a už mu to tak špatné nepřijde. Takhle. Teďka otázka, jestli by to z nějakého jako psychologického hlediska nemohlo být třeba varování, že dítě má nějaké sklony k násilí. Protože jsem v komentářích u tady toho příběhu našla, že chlapeček třeba často chodil za spolužáky a později jim třeba říkal, že ať se schovají kam chcou, že je stejně vždycky najde. Teď ale otázka, kdybyste přišli na to, že vaše dítě spolužákům takovým způsobem vyhrožuje, co byste udělali? Jasně, že psycholog je asi jasný řešení, ale myslím si, že jenom ta myšlenka toho, že vaše dítě má takový pocity a že se mu tohle odehrává v hlavě, s váma prostě už musí zůstat. Já si to moc nepamatuju, ale když mi byly 4, tak se narodil můj bratr. S narozením mého bratra přišli moji imaginární kamarádi a ti u nás byli zhruba do mých 12 let. Všichni z nich chtěli zabít mého bratra. Vždycky jsem jejich snahu překazil a zachránil ho. Ale šel jsem ho podle mé mámy zachránit až po tom, co ho mučili. Jak to vím? Moje máma si všechno zapisovala do deníku. Třeba v jednu chvíli prý můj bratr brečel v jeho pokoji a já se začal smát. Moje máma se zeptala, co je tak směšné, a já jí odpověděl, že můj kamarád ho pálí zaživa a proto brečí. Později jsem ale podle všeho přidal, ať se máma nebojí, že nenechám své kamarády, aby bráchu zabili. Takhle, moje máma je psycholog, takže nikdy těmito stavy nebyla nějak vystrašená. Spíš to připisovala tomu, že jsem si ještě nezvykl na mého bratra a chtěl být zase jedináček. Nebo alespoň to je to, co mi řekla. Brzo potom, co jsem se narodila, si moje sestra vymyslela imaginární kamarádku Jessiku. Julie, moje sestra, jí viděla hodně dlouho, když se z ničeho nic začaly dít divné věci. Chvíli to moji rodiče zhazovali na to, že je to normální věc, týkající se imaginárních kamarádů. Ale čím dál tím divnější věci je, pomalu ale jistě, začaly přesvědčovat o tom, že u nás v domě straší. Jednoho dne mě rodiče uložili do postele. V tu dobu mi byl asi 1 rok. Podle všeho jsem začala ukazovat do rohu pokoje a z plných plic jsem začala řvát. Máma se mě snažila uklidnit, ale nezabíralo to. V tom ale přišla do pokoje Julie, ukázala do rohu a zakřičela: Jessiko, přestaň! Podle mámy jsem přestala hned brečet. Julie se na nás podívala a říká: sem tam si Jessica na sebe dává takový strašidelný masky a straší lidi. Moje máma byla sama tak vystrašená, že se zmohla jen na to, aby Julie vzkázala Jessice, že buď to si bude hrát pěkně, nebo vůbec. Uběhlo pár týdnů a Julia se svěřila mámě, že Jessiciny oči zezelenají, když je naštvaná a že její hlas je jakoby hlubší. Máma podle svých slov nevěděla, jak má zareagovat, tak to jen odkývala. Každopádně, jak Julie rostla, pomalu si přestala s Jessicou hrát a nakonec ji přestala i vidět. Uběhl další 1,5 roku a moje mladší sestra Abby zrovna začala mluvit. Rodičům řekla o její kamarádce a o tom, jak se její oči sem tam přemění na zelené, když je naštvaná. Tuhle chvilku si pamatuju, jako by to bylo včera, protože mámě v ten moment spadla z ruky pánev a mě to vystrašilo. Když se Abby zeptala, jak se její kamarádka jmenuje, odpověděla jen: Jessica. Tak jo, to bude pro dnešek všechno. Já si moc ráda vyslechnu, jak se vám dnešní téma líbilo a myslím, že už vám můžu říct, co se chystá na prosinec. V jednom z předchozích videí jsem nadhodila, že si zahrávám s myšlenkou adventního kalendáře videí. No a to se u vás chytilo možná asi trošku víc, než jsem čekala, takže jsem se rozhodla to zkusit. Po celý prosinec od 1. do 24. včetně budu každý den postovat videa. Najdete tam konspirace, nadpřirozené hry a celkově téma nadpřirozená, pravdivé události a příběhy vrahů. No, prostě jsem se ty témata snažila rozvrhnout tak,
aby si tam každý našel to svoje. Videa se budu snažit dávat vždycky v 15:30, ale doporučila bych sledovat můj Instagram. Když nedej bože nebudu stíhat, tak vás tam budu ovšem informovat. Tak jo, doufám, že jsem alespoň někoho z vás touhle zprávou třeba potěšila a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!